Dobrý den, já jsem Karel Weiss a toto je moje demo. Tak tady nesmím chybět. Mají tam 3 bazény, lezeckou stěnu, dětský park, jógu, fitko, kafe a bistro. A to vše pod jednou střechou. Otvírají už 21. července. Do autosalonu v Karlových Varech přijíždí z Brusu nová Toyota Yaris. A to za ceny. Wow. Přijďte se podívat nejen na Toyota Yaris. Povídám, co nemůže být pravda, aby měli každý pátek akci kup jedno a jedno máš zdarma. No, ale že si to ty, tak se tam půjdu podívat. Pokud také nevěříte, přijďte se přesvědčit sami každý pátek od 8 ráno. Naše platforma nabízí širokou škálu zdrojů. Od vzdělávacích kurzů po motivační příběhy úspěšných lidí. Každý z nás má v sobě potenciál dosáhnout velkých věcí. Ať už je váš sen jakýkoliv, my vám pomůžeme najít cestu k jeho splnění.